Tohle je Reset, náš nový podcast s Lukášem Augustínem, já jsem Petr Skondr a v Resetu se věnujeme různým tématům, které by se daly nějak přenastavit. A z naší zkušeností díváme se na to, co zažíváme prostě v tom našem HR rybníku a nejenom v něm. A tenhle díl jsme se rozhodli věnovat čemu? Velkýmu tématu, a to jsou pracovní inzeráty. Pracovní inzeráty, moje oblíbený téma. Už když to řekneš, taky zrušující. Pracovní inzerát, to je prostě super, že? To je inzerát na práci. Kromě toho, že to je vlastně hrozně důležitá věc, v každýho, jako vždycky si reagoval na pracovní inzerát, ne? Nebo ne? Jednou jsem nereagoval na pracovní inzerát. Já nikdy, já jsem vlastně nikdy nehledal práci. No tak to jsme dobrá dvojka, že to takhle moderujeme. No, ale motáme si kolem toho celou svoji kariéru, že jo? Myslím, že ty i já. Pracovní inzerát pro mnoho lidí je první kontakt s vaší firmou. To bylo krásně formálně řečený, to se mi líbí. A je to tak? Je to tak. Je to vizitka. Je to vizitka. Je to vizitka vlastně to, jak je inzerát napsaný, jaký obsahuje informace. Pamatuješ si na to, kdy agentury, a to dělají možná do dneška, ne? Když schovávají ty zaměstnavatele? Tak oni musí, no. Víceméně. Kvůli konkurenci, že jo? Takže jakože. Kvůli konkurenci? Nemusí, ale chtějí teda kvůli konkurenci. Já si myslím, že to jsme se hned teda zasekli u dobrýho tématu, ale je to dobře. Jo, já si myslím, že to je podobný princip. Já jsem v tom schylet, já měl personální agentury. No, já si myslím, že to je podobný princip, jako proč některé firmy se bojejí ukázat lidem peníze, už aby to bylo uzákoněné mimochodem. Ale se na to fakt těšíš. Že to je kvůli tomu, že tam pepa... Odkládám to. No, ale jasně, ale třeba, dejme tomu, jsi korporace, která má velkou konkurenci a máš masovou roli. Bankéř, prodejce nebo něco takového, tak si myslím, že často ten stopper pro ně dát do inzerátu prachy je to, že tamhle jiná podobná firma nabídne víc. Jo? A myslím si, že u těch agentur to může být jako do určitý míry podobný, stejně jako třeba u autobazarů, že když budeme vědět, že tamhle Titans hledají produktového ředitele, tak se možná třeba bojí toho, že jiná agentura bude headhuntovat. Dobrý den, já jsem agentura taky, já mám pro vás produktovýho ředitele, kterýho pro vás dělají Titans. A je to pro mol a vím. A firmy často udělají to, že protože se nebudou ty vztahy, tak si prostě vezmou někoho, i třeba od někoho jiného, protože pro ně je to vyřešení toho tématu. Nicméně, takový klasický příklad, který já rád používám, inzerát, ve kterém je napsáno zaměstnavatel v oblasti automotiv z Mladoboleslavského kraje, tak jakože to už může říct, že ta Škodovka nic s tím jako nepokazíš, ne? To prostě jako tam není snad, jako v okruhu 150 km není jiný automotiv zaměstnavatel, nebo je? Jestli se tam vyrábí Velorexy možná. Velorexy. To nevím, ale každopádně, takže pracovní inzeráty jsou to jako první vizitka vaší firmy, a pořád na ně jako kašleme. Takže jako jedno velký téma, kde můžeme resetovat, jsou prostě pracovní inzeráty. Co je pro tebe, Lukáši, pracovní inzerát? Pracovní inzerát je pro mě to, kde na první pohled pochopím, jestli je to pro mě dobrý culture match nebo ne. Že na mě dejchne opravdu ten tým. Neříkám nutně ta firma, ale že to, co si čtu, tak si umím představit, do jakého týmu jdu, co tam budu dělat a s kým to budu dělat ideálně. Jo, to bylo taky gratuluju, to bylo skvěle řečený. Jakože to bude perfektní. Ale to je spíš jako taková vize, která není často naplněná. No právě, protože to mi přijde, že si strašně moc firem vůbec neuvědomuje, že se do inzerátu vlastně vůbec dá jako implementovat ta firemní kultura, nebo ta týmová kultura možná. Ty firemní kulturu máš na kariérních stránkách nebo na Kokmo profilu, ale vlastně jako každý ten subtým v té firmě má trošku jako jinou subkulturu. A ty tím inzerátem vlastně můžeš jako naladit na tu subkulturu toho týmu, že jo? Říkám správně. Já bych to tak dělal. Když píšeš inzeráty? Už moc ne. Ale hodně let jsem psal inzeráty. Hodně let jsem psal inzeráty. Máš nějakou success story? To znamená jako inzerát, který fakt byl jako úplně top? Já si myslím, že docela hodně. Já si myslím, že každý inzerát, kde vám kandidáti, a tím myslím třeba dva a víc, řeknou, že zareagovali kvůli tomu, jak byl napsaný inzerát, tak si myslím, že to už je success story sama o sobě. A myslím si, že dobře napsaný inzerát vám daleko zvyšuje pravděpodobnost, že přitáhnete fakt toho skvělého člověka, který ho hledáte. Okay. A co musí teda obsahovat skvěle napsaný inzerát? Tak já budu možná trochu kontroverzní, jo, a klidně mě úplně pošle do háje. Ale já třeba, a ty budu fakt subjektivní, ale já si třeba myslím, že je hrozná chyba do headru, což znamená do toho prvního kouzelního odstavce, který lidi ještě reálně čtou. Který, já mu říkám perex. Perex, já mu říkám header, já vždycky říkám header is the king.
tak je hrozná chyba, když tam firmy dávají, jsme významný hráč, jednička na trhu a máme 16 poboček po celé České republice. V oblasti automotive no. Mladé Boleslavského kraje. Lidi chodí za lidma. Lidi nechodí za tím, že máte 16 poboček. Což znamená, já bych vždycky do headru dával v 5 větách, hele, je to javista, takže naši javisti pracují tady v tom a tady v tom týmu, tady na těch projektech a tady se na nás můžeš podívat. Boom. A potom bych jel od drážky. OK. Přemýšlím, jestli ty říkáš se header is the king, já tomu většinou říkám context is the king. Uh-huh. To znamená, že mi přijde, že zároveň já třeba používám často v headru to, že tam dávám ten kontext té role. Jakože vlastně proč ta role vlastně vznikla vůbec třeba, nebo proč momentálně někoho hledáme. Já bych jen vypustil slovo momentálně. To je hrozný. Proč momentálně někoho hledáme? Nebo jak to? Jakože proč to na to jsou momentálně? To mi přijde, že jsou takový ty jako parazitní slovíčka tam občas, který se tam jako vloudějí. Používám často momentálně nebo ne? Ne, ty ne. Podle mě ty už tak často vidíš těch inzerátek, že už to máš projektovaný na sítnici. Jo, to znamená, že bezmomentálně, proč jako hledáme, proč ta role právě teď existuje. Mm-hmm. Hele, jsi dobrý, já se na tebe klidně počkám, to nemusí jít momentálně. Zajímavá úvaha. A jak si do toho, protože pak jsi říkal rovnou šel k odrážkám, jak vypadají s tím pojetí jako odrážky? Tak... Pokud to vemem fakt jako basic, tak určitě nevypadají tak, že všechno tam je ve stylu máte. Určitě v odrážkách se nevyskytuje, že potřebuje konkrétně 4 roky praxe, a když máš 3,5, tak je to špatně a nebereme tě, protože je to pro nás KO. A bereš lidi, kteří nemají vzdělání, který jsi jako definoval, nebo na vzdělání úplně kašleš? Úplně kašleš na vzdělání. Okay, pokud se nebavíme o nějakých fakt technických rolích, je třeba pravda, že pokud nabíráš konkrétně na českém trhu, třeba PHPkaře, javisty a celkově jako developery, a mají ČVUT, mají FIT, tak velmi často jsou to skvělí lidi. Ale je to velmi níž. OK, ale bereš to jenom jako nějaký plusový atribut k tomu celkovému picture. Protože jako teoreticky můžeš mít skvělýho developera, který nemá základku, ale prostě od 5 let programuje. Přesně tak. Jo? Přesně protože tak. Nemá základky, protože programuje. Jo. I když na základku máš všichni. Já jsem ještě zmínil to slovo odrážky a dneska samozřejmě se hodně lidi baví o tom, že to je přežitek a že inzerát je mrtvej a tady ty věci. Já si myslím, že to je víc mrtvý pro nás jako pro HRisty, než pro ty konzumenty. Já bych řekl, že pro drtivou většinu populace odrážky jsou prostě přehledný způsob, jak ty inzeráty číst a nemyslím si, že to je špatně nebo že to někdy bude špatně používat je. Na druhou stranu souhlasím s tím, co řekl Matěj Matolín před hrozně dlouhou dobu v jejich podcastu. On říkal, že člověk, který vynalezne náhradu inzerátů, bude miliardář. Já jsem hrozně zvědavý, co to bude. Já se o to pokouším v kokumě, ale ne, ještě se mi to nepovedlo. Třeba se to povede. Hele, no, mimochodem je zajímavý se podívat na to, jestli, protože ten podcast, ve kterým nelidský zdroje, ve kterým tohle to říkali, tak je 3 roky starý. Vidíš tam pořád, že ten inzerát je stejně důležitý, jako byl před těma 3 lety? Jo, vidím. Jo. Protože já žiju hodně v karlínské bublině. Jo. A my si hrajeme prostě s hroznými jako vychytávkama, s různýma heatmapama a bitly, měřením, odkud nám ty lidi přesně chodějí. To se děje jenom v karlínské bublině tohle? No, myslím si, že jako v Ústí nad Labem ve výrobní firmě to asi jako úplně nebude, jo. To si ale zabrousil hodně daleko od Karlína. To... Jako, jsem se ptal, jestli to stejný třeba dělají na Spíchově. Jako dělají, ale pořád se musíme... Já tě upřesním, technologická bublina. Jo, jakože... Technologická bublina. Lokalitu bych vynechal. Takže technologická bublina, která si hraje vlastně s tím nastavením toho inzerátu, aby správně jako fungoval, trefoval ty správný lidi a tak. A to nemáš jinak udělat než přes ten inzerát, že jo? Myslím si, že pro drtivou většinu populace pořád ty inzeráty jsou prostě fajn, ještě nějakou dobu budou. Pokud se bavíme o nějaký víc specializovaném spektru populace, tak samozřejmě jako spousta lidí už dneska jde po kultuře. Myslím si, že to je trochu víc rozšířený třeba ve světě. Když se podíváme na Nizozemsko, nebo na Estonsko, nebo na Ameriku, kteří jsou takový lídři v HR oboru a hodně se o to baví, tak samozřejmě tam se lidi hrají už s videama. Na českém trhu pořád máme monopol, co se týče... Já nevím, jestli bych teda neoporoval tady, protože zrovna třeba jako Amerika mi přijde, že
že když si představíme třeba americký portál jako jobboardy, prostě tak to jsou furt jako úplně starý formát jako vizuálně těch, oni tam vůbec jako na ten design mi přijde jako kašlou, že to dělají pár jako technologických firm amerických, který si hrajou s tím a mi přijde, ale že třeba co já vydávám české firmy jako Shipmunk, Product Borg, STRV, Decathlon třeba nebo tak, tak mi přijde, že mnohem víc jako hrajou s tím, aby ten zrád jako byly vizuální, aby byly víc jako popsaný. Přijde mi, že tam jako bouchají, podívej se na Glassdoor, jakože ten formát Glassdooru prostě je podle mě furt stejný, jako byl 10 let zpátky. Jo, to je dobrý point. Já to možná ještě upřesním. Jde o to, že v České republice, když jdete vystavit inzerát, tak kde to vystavíš? Na jobsech, na práci, na kokumě? Počkej tam. Třeba. A na dalších jako portálech, jo. Ale v Americe většinou... Na Startup Jobs. Zdravíme Filipa. Třeba. Ale ta pointa je v tom, že v Americe je těch boardů jako násobně víc. Jo. V České republice i na Slovensku je ten trh hodně monopolizovaný. A pokud ty monopoly nebudou technologicky udávat ty trendy, tak se nezlepší ani ta flexibilita. Zkusím ti tady v tomhle tom ještě zase challengeovat s jedním názorem. Když jsme se bavili s lidma z Vrajku o tom, jak vlastně funguje pro ně hiring, tak oni říkali, že jobboardy už používají jenom z 10%. A z 90%, přibližně 80-90% používají jednak LinkedIn a oslovování skrz LinkedIn, pak referaly, to znamená oslovování jako jejich vlastních zaměstnanců a pak nějaký jako direct search, který dělají jejich research. Pořád ale pro všechno tohle musíš mít nějak něco, co posíláš, takže tam pořád ti funguje ten inzerát. Já si myslím, že za prvý takhle si myslím, že to je téměř ideální jako způsob, jak to dělat. To je jako opravdu... Jako proporcionálně takhle, jako, nebo používat tyhle ty jako tři kanály. Já si myslím, že je fakt skvělý, pokud firma vůbec nad tím přemýšlí, takže opravdu jdeme sourcovat, je to pro nás standard sourcovat a ten inzerát se stane doplňkem a ne... To si myslím, že je vlastně to hlavní gro, že ten inzerát by v dnešní době podle mě už neměl být ten hlavní, ale měl by to být doplněk těch ostatních aktivit. Jo. A kromě toho inzerátu, my se to snažíme často i vysvětlit firmám, které mají právě Kokomo profil, že kromě toho inzerátu spoustu těch vlastně subpages a landing pages a věcí, které můžeš k tomu udělat, tak můžou být právě podpora těch jednotlivých částí toho náboru. Jo. Ale pořád ten inzerát je vlastně nejjednodušší. A když se vrátím k těm odrážkám, prosím vás, odrážka, jako která má jednu větu, která se dá vzít a zaměnit do jakýhokoliv jiného inzerátu, který používá, který má prostě stejnou roli, třeba klasický key account manager, že? Jo, že prostě key account manager můžeš mít tak, že bude to, já nevím, oslovování potenciálních zákazníků. Když tuhle tu větu jednu vezmeš, tak ji můžeš naflákat do všech inzerátů na key account manažera. Přijde mi, že každá ta věta by měla mít jako, je to ten headline a pod tím je ten odstavec vlastně o tom, jak to vypadá u té vaší firmy. Říkám to správně? Říkáš to správně. Jo, že vlastně v každém tom odstavci můžeme propálit ten mindset, s kterým to děláme. To znamená, když bych to bral jako pro nás, tak pro nás prostě obchod je budování nějakého jako velmi prostě intenzivního vztahu a můžeš tam vlastně popsat to, co jako ten člověk bude potom u tebe zažívat z pohledu té role. Přesně tak. Někde lákáš na to, že budeš žraloch, který nemá zakepovaný bonus, což zase láká trošku jinou cílovku. Jasně. No a dobře, takže odrážky, ty bullet pointy měly by být jako odstavce, to znamená, každý ten bullet point by měl být jako charakteristický pro to, jaká jsi firma, jak tu roli vlastně koncipuješ u tebe, aby to nebylo jako stejný. Pravděpodobně u vás jako u technických firm určitý jako skills, nebo respektive nějaký stack je stejný, že to tam asi nemusíme se jako bavit o tom, v Javě pracuješ asi furt stejně, ne? Jo, stack tam je jako jasně. To je daný, to je jako prostě budeš řídit auto, tečka, je to vlastně jedno. A jak do toho propsat tu kulturu? Kromě toho, že už ji propisujeme v těch jednotlivých vlastně jako odstavcích, jak děláme tu práci, tak jak do toho třeba u vás Shipmunku jako dostáváte ten mindset Shipmunku? Tady je jedna velká challenge. Tady opravdu záleží na to, jak velká je to firma, protože dejme tomu, kdybychom se bavili jako ne o Shipmunku, ale o opravdu jako v obrovské firmě, která vždycky musí dodržovat nějaký firmní policies, tak je to o něco samozřejmě složitější. A druhá otázka je, kdo reálně ten inzerát píše. Jo. Pokud to píše, dejme tomu, rekruter s tím hiring manažerem, tak to většinou dopadá dobře, ale je spousta firm, kde si řeknou, na to nemáme čas. To nebudu tím hiring manažera zatěžovat a tak dále. Jo. Takže vím, že trošku jako kroužím okolo té otázky, ale to jsou ty podstatné body, které potom ovlivňují ten výsledný efekt.
A když se vrátím k té otázce krásný lék, já jsem tak dlouho mluvil, až jsem to zapomněl. No, jak do toho vlastně propsat tu kulturu? Kromě toho, že ji propisujeme už v těch jednotlivých odrážkách do těch odstavců, to znamená, jakým způsobem pracujeme třeba s kandidátama, tak zároveň prostě jak dál do toho dostat to, že máme nějaký mindset a ten člověk, který k nám přichází, by ho měl mít stejný. Jo. Tak za prvý se to projeví určitě v tom headru, protože tam se vždycky nastavuje trošku ten tón té komunikace, protože tam člověk začíná číst. Takže tam můžeš začít. Druhá věc, kde to lidi určitě poznají, jsou právě ty požadavky, protože někde ti někdo na úřadě práce, kdyby si chtěl dělat tam personalistu, tak ti napíšou, máte dva, jak mi to říkají, doložitelnou praxi 2 až 3 roky, což znamená, já vím, že jdu do formálního prostředí, kde někde se jako sednu, ale když naopak ti ta firma napíše, hele, je nám jedno, jestli to děláš 2 nebo 5 let. Ještě někde funguje něco jako doložitelná praxe, tomu až na LinkedIn, ne? To podle mě nemusíš jako nikde dokládat, ne? Jakože myslíš, že úřad práce sourcuje na LinkedInu? Ne, nedělej to, já nepocenuju. Jestli jo, tak je to skvělé. Já nevím, jako jestli je nepocenujeme úplně jako dneska, tak mají Bartoše jako šéfa. Nebo nemá jako šéf, ale jako... Mám se k tomu vyjadřovat? Ne, nemusíš. Ale ne, přijde mi, že dneska už ani ten úřad práce podle mě jako vědí, podle mě, že existuje LinkedIn, nebo myslíš, že ne? Jako je pravda, že třeba státní správa má světlý LinkedIn. Kdyby nás poslouchal někdo z úřadu práce, napište nám, jak to tam jako máte, jestli třeba sourcujete na LinkedInu. Já to myslím naopak pozitivně, jo, že já jsem teda moc hezkých inzerátů neviděl, ale vím, že třeba Motol má dobrý inzeráty a je to státní správa víceméně. Ale myslím si, že pořád tam je co jako nemocnice Motol. Nemocnice Motol. Okay. A to je ale o těch lidech, kteří píšou ty inzeráty, jsi to zmiňoval. Že to je o tom, jako kdo vlastně s tím jako pracuje. Takže dobře. Ale v každý odrážce z toho poznáš tu kulturu prostě už tím languagem, kterým to jako píšeš. Tykáte v inzerátech jako v Shippongu? Jo, tykáme. A tak vy máte anglicky všechny, ne? Tak tím pádem se z toho obliká. my máme, no, jako jak kdy. Někdy máme český inzeráty, někdy máme anglický. Ale myslím si, že to tykání, to si vlastně ty dobře zmiňoval. Myslím si, že to fakt, pokud ten tým prostě je tykací, tak tykejte v inzerátech. Pokud jste vykací, vykejte v inzerátech. Přesně tak, protože s tím přijde ten člověk jako na ten pohovor, že jo, takže... Naopak je divný, když tykáš inzerátu a potom ta firma, když přijdeš na pohovor, tak na tebe vyká. To jsem taky viděl jedno normálně, kdy právě byl ten hype toho, že prostě musíš být jako neformální a friendly a všechno, takže jako firmy, které byly vevnitř utažený, pak tam přišel a zaškatulkovali tě prostě ideálně, všichni nosili košily a vykali, tak měli napsaný hrozně jako free inzeráty a... Což mimochodem mě napadá, že by to mohla být jako jedna z takových hintů, jak to psát dobře. Pište to přesně tak, abyste byli autentický, aby jako tak, jak je napsaný ten inzerát, to korelovalo hlavně s tím manažerem a jeho týmem. To znamená ne s rekruterem, protože se může stát, že jsem dobrý rekruter, když napíšu skvělý inzerát, tak budu mít jako víc lidí, takže ho napíšu prostě co nejméně jako formálně a bude prostě super skvěle kreativní, ale pak toho člověka vezmu a posunu ho do týmu, který takovej není. Tak to je špatně, ne? Tam se to jako nepotká. Tak recruitment je sales, že jo? Když ho špatně prodáš, tak u toho člověka můžeš přijít a ta firma tím přijde o zdroje a o pověst. Takže ano. Dobrý. No jo, máš první kolo bez hiring manažera v Shippongu, nebo ne? Jak u který pozice? Já myslím, že to je taková nudná odpověď. To je hodně nudná. Ale u těch technických rolí máme nejdřív screening, který je docela důkladný. Tam se bavíme právě o tech stacku, s kterýma technologiema člověk chce pracovat a tak dále. A většinou velmi, velmi, velmi brzo a potom, někdy i stejný den, je potom už i s tím manažerem, kde už se jde jako víc do hloubky. Jo. Takže kdybych to měl říct jako upřímně, tak často ta HR tím screeningem trochu zjišťuje takový ten přístup toho člověka, nějakou tu motivaci a vztah těm technologiím, aby se udělal takový to první síto a potom už se jede natvrdo technicky. A mimochodem říkal jsem ti o tom úplným advanced levelu inzerátů, nebudu zmiňovat firmu, ale ty inzeráty psal Jirka Nečas. A kdy opravdu ten inzerát je personalizovaný pro toho kandidáta? To jsem možná ani neviděl. Každý inzerát normálně dokonce jako má fotku toho kandidáta, je personalizovaný prostě pro toho kandidáta. Je jako nějaká landing page v Notionu a no, tohle by se dělalo. Není v Notionu, je to v Kokuma systému, proto jsem to viděl. Samozřejmě. Takže, jako, to máme trošku kreativnější než Notion, ale je to opravdu jako udělané tak, že to je prostě fakt landing page pro toho konkrétního kandidáta, který ho chceš oslovit a je udělaná speciálně pro něj. Tak to používám v Shippongu. Fakt? Opravdu, jo. U nějakých vedoucích rolích a special nebo jako těžce obsaditelný. Já doufám, že mě domče nezabije, že to říkám, jo. Ale ono to je docela jako jednoduše vyrobitelný i v té Kokumě, protože se to vždycky dá duplikovat. A to
zajistit to, že to je personalizovaný, má vždycky wow efekt a není to tak složitý na výrobu, jak to vypadá, takže dobře, že to zmiňuješ. Je to, přijde mi to super, že vlastně opravdu jako si vybereš, protože co si budeme povídat, většinu těch technických rolí jako oslovuješ ty konkrétně někoho. A když si dáš tu práci, že pro něj napíšeš opravdu ten inzerát jako zároveň třeba včetně benefitů, protože víš, že má rád, já nevím, sportuje nebo něco, tak, tak to jako zdůrazníš, tak mi to přijde, že to je prostě super. Já osobně, kdyby mě takhle někdo napsal takovýhle inzerát, tak by řekl, ty, to si dali práci a je tam ten extra effort, nějaká vlastně část do toho. Vrátím se k té otázce, kterou jsem položil a furt z ní utíkáme. Jaký jsou další nástroje, jak do toho jako dostat ten mindset? Jestli vyloženě třeba máš jako kolonku mindset jako v pracovním inzerátu? To jsem nikdy neměl. Co se týče jako těch inzerátů, tak myslím si, že jdem v nějaký to celkový sdělení toho inzerátu. Ale potom ještě druhá důležitá fáze, která je stejně důležitá, možná důležitější, je, že když ten inzerát potom prodáváš, když ho sdílíš ty nebo hiring manažer, tak tím vlastně jakoby doplníš ještě ty detaily. Podle mě není nic neefektivnějšího, než když jenom prdneš na LinkedIn něco. Právě momentálně hledáme k nám marketingový řídit, přesně, nebo jenom to přesdílíš. Úžasný tým, skvělý šéf. Ale když ten šéf napíše, ne ten HRista, ale ten šéf, když napíše, nebo HRista může taky, ale ten šéf je to lepší, když ten šéf napíše, hele, hledám k sobě týmu prostě bankéře, který bude mít portfolio malý firmy a prostě je to tady za tohle člověka a díky za tvůj práci. A jsme u toho podstatného jako resetu, při tom vlastně jako vůbec shareování těch inzerátů ven, že pořád potkávám ty firmy, kde HR se může sedřít a prostě jako kandidáti jsou hlavně jako výsledek práce HR a vůbec do toho nejsou zapojený právě ty lidi, kteří mají ty obrovský jako kolem sebe ty bubliny těch vlastně lidí, kteří mají tu technickou znalost, který prostě by mohli jako oslovit a kde ten hiring manažer, to znamená ten manažer, který k sobě do týmu vlastně hledá, tak najednou si to prostě vezme a prostě prskne to sám do těch svých sítí a řekne, hele, hledám k sobě lidi, tak to vlastně nejvíc funguje. A když ten inzerát je dobře popsaný, on k tomu dá ještě nějaký kontext, tak je to ideální varianta. Já ti řeknu mimochodem historku, kterou zažil můj kolega, kdysi bývalý, teďka má personální agenturu svoji, Peca Zatloukal. Alvizu asi znáš, zdravíme, já mu hrozně fandím, protože prostě začínal u nás jako kdysi dávno. A on měl takovou historku, kdy říkal, že ho deklasoval hiring manažer v jedné technologické firmě a než on napsal vůbec inzerát jako za personální agenturu, tak on už si našel 5 lidí. A udělal to tak, že právě jako přišel, když mu řekli, že tato agentura bude hledat pro nás jako lidi, tak on přišel za tím svým 20členným týmem a říkal, lidi neblázněte, jakože prostě opravdu si budeme hledat prostě k sobě lidi, někdo nám bude hledat sem jako do týmu, tak mi dejte prostě všichni 5 kontaktů, prostě, který si myslíte, že by do toho týmu zapadli a já si oslovím. A pak vlastně, jako když on osloví s nějakým třeba konkrétním jako inzerátem, který může být napsaný třeba jenom vlastně v té LinkedInové zprávě. Ale je to ke mně, že jo? Ale je to přesně a já jdu za tebou. Přesně tak, přesně tak. Je to k tobě a já ti píšu prostě jako Lukáši, a líbí se mi vlastně, jako, jaký máš profil, co děláš, takový lidi prostě hledám. Tady máš vlastně, co potřebuju, požadu, jak vlastně fungujeme jako ve firmě, link na nějaký jako profilový stránky nebo na kariérky a tak. Tak mi přijde, že to je strašně efektivní metoda a firmy se pořád ale jako do toho nechtějí pustit. Jasně. Proč si myslíš, že to nedělají? Hele, hrozně jako těžko říct, no. Přijde mi, že ty chyby se víceméně pořád jako opakujou. Dokonce se pořád opakují ty zprávy, jak vypadají přesně pro našeho významného klienta. Restart versus reset, jsme toho, proč to děláme. Jo. Momentálně hledáme. Myslím si, že to je prostě rychlý to udělat. Jo, že neříkej, že si ty lidi jako... Hele, uděláš si jednu šablonu, rozprostřeš to na 100 lidí. Já si pamatuju třeba, co dřív dělali agentury. Mimochodem v České republice stejně Hradu a Zámku jako pracovních agentur, okolo 2000. Jo. A dřív se dělali takový jako nelegální hnusy, jako scraping. Že se opravdu vyskrýp, že jeden člověk v agentuře měl zaplacený LinkedIn Recruiter, přes Phantom Buster, nepoužívejte to, si vyskrýpoval e-maily a pak se dělali přes Mixmax sekvenční e-mailing prostě na tisíce lidí a používala se tady ta jedna zpráva. Takže totálně prostě in-mail apokalypsa na LinkedInu, než se to jako začalo pořádně banovat. A to ti přijde, že to nefunguje? To určitě nefunguje, protože přesně, ty když seš člověk, dejme tomu Java developer, tak ty přece chceš něco personalizovaný. Ty chci vědět, na kterém pracuješ projektu. Proč by si pro boha do té firmy jako měl jít? A myslím si, že daleko víc na tebe zapůsobí, i když nejseš ten jako developer, o který se pořád mluví. I když seš pro boha třeba truhlář, který má svou malou firmičku a napíšu ti z Kotmelu. Jo?
Vždycky je to o tom udělat ten krok navíc. Já vím, že to je hrozný kliše. Zdravíme kotmele. Jo. Takže jo, jsme lidi, že jo. Máme nějakou masovou pyramidu a vždycky chceš ten detail navíc, jo, jenom pro tebe. No, mně právě přijde, že taky mi to nejde do hlavy, vlastně, proč to furt jako používáme tím stejným způsobem. Logicky ještě navíc jako u těch technických rolí, kterých je nedostatek, tak si vím, že kolik, nedávno mi kolega říkal, že má dvě nabídky denně jako IT. No, to věřím. Prostě, že to je jako, že opravdu prostě mu tam chodí, jako na LinkedIn prostě mu chodí minimálně dvě pozvánky jako denně. Co jsem chtěl říct, a teďka jsi mluvil a mě to zaujalo, poslouchal jsem tě, zapomněl jsem, co jsem chtěl říct já. Tak já možná budu pokračovat zatím u těch technických rolí. Jo, chtěl jsem říct, abychom se vrátili od hiringu k těm inzerátům, protože hiring je pro nás téma, který si možná otevřeme v nějakém další, nějaký další epizodě jako samostatně, ale k těm pracovním inzerátům. Dlouhej, krátkej, tučnej, tenkej, hubenej, blondětej, jaký je ideální jako vlastně třeba velikost nebo formát toho inzerátu? Máš nějaký typy, hinty? Myslím si, že když to bude třeba technický inzerát, tak tam vždycky budeš mít tech stack, který ti to prodlouží. Pokud budeš hledat roli, kde není tech stack, nebo nejsou tam jako nutně důležité věci, tak spíš jako kratší, protože lidi samozřejmě čtou okolo jako minuty inzerát a víte, jak je to s pozorností v digitálním světě, která je nějakých 11 vteřin. Takže jako spíš kratší a nemusíte tam nacpat všechno, jo? Nemusí tam být ty typu hledáme fajn kolegu do přátelského kolektivu, dynamický, flexibilní a tady ty jako řeči. To vždycky přemýšlejte nad tím, že se dá něco skloubit jako do jedné odrážky, jako víc věcí, aby to nezabíralo moc místa. Ale pokud máte krátký, pokud máte, dejme tomu, 3 nadpisy a pod každým máte 5-6 odrážek i 7, je to jako v pohodě. Pokud je to 10, tak už bych se jako zamyslel nad tím, jestli to je jako pro třeba to někomu napřečíst. Ideálně někomu, kdo se nebojí kritizovat věci ve firmě. Jo, pokud jste v technologické firmě, to je možná jako to, jo, dá to tomu neměl by to, neměl by, jednak si myslím, že dát tomu vlastně jakou roli, jako hledám, jestli on by se na to přihlásil, to mi přijde jako dobrý hint. A minimálně by mu to měl dát třeba ten hiring manažer. Pořád si myslím, že furt jeden z výrazných jako resetů by měla být spolupráce podle mě manažerů s HR, protože jako nejde, už dneska to nejde podle mě dělat odděleně. Není to jenom práce prostě HR jako lidí nebo rekruterů. Je to už práce jako celé firmy, rozhodně, aby do té firmy vlastně přilákala a nahajerovala ty správní Ačkový hráče prostě do toho správného mindsetu. Takže tohle je pro mě jako alfa a omega vlastně toho jako fungování i v té komunikaci. Fotky, videa, to znamená kreativní content. Přijde ti, že tam pasuje, nebo že vlastně jako může být bez toho? Pasuje tam, pokud se nepoužívají na všechny role 4 fotky pořád okola x let. Ale stejně, i když se tohle dělá, tak to není konec světa, protože kandidát nepozná, že to máte 4 roky, pár stejných fotek, jo. Zase ono to není katastrofa. On vlastně jako kouká jenom na ten jeden zrá v ten jeden čas. Že? Přesně, ale pokud si můžete dovolit, což ve většině případů asi tak nebude, to, že tam opravdu máte 7 velkých týmů třeba ve firmě, máte ke způsobem nafocený, tak to je určitě dobrý. A navíc tady ten obsah je vždycky dobrý právě na té kariérky, kde jako chceš se podívat víc, klikni si sem. Ale... Skvělý. A mimochodem teďka si mě zase navedl na to, že kariérky versus inzerát opět by měly jako korelovat vlastně a být jako autenticky stejný. Aby inzerát nebyl kreativní a kariérky prostě příliš nudný. Chápu, že možná korporátní jako weby, který si český lokální pobočky nemůžou moc měnit, protože to vychází z nějaký jako matky někde tamhle za hranicema, tak ty mají třeba formální a třeba ty týmy tady jsou prostě neformální, takže mají tu inzerci jako jinak třeba pojatou, že? Jo, já budu takový pirát teďko, no, ale mě třeba, když jsem pracoval v České spořitelně, tak... V České spořitelně? A dlouho, no. To jsem nevěděl, dlouho. A myslím si, že i ta korporátní identita je víceméně nějaká jako v důvěře. A myslím si, že když HR jestli z České republiky do jiné země dost dlouho jako šťoura, jako hele, ale my to fakt chceme dělat trošku jinak, kdy nám tu důvěru, pošleme ti prvních 10 inzerátů, tak si myslím, že i ta korporátní identita jde jako ohejbat a měla by se ohejbat, protože pro boha, jako nechceme, asi když jsi korporát, nechceš se tvářit pořád jako korporát. Já třeba furt nechápu u těch korporátních firm, proč nepovolujou mít jako lokální landing pages vlastně jako tady. Víš, že si myslím, že ničemu neškodí, když prostě budeš mít ještě zároveň kariérní stránku. Myslím, že tohle jsem kdysi
když si zažil u MSDIT, kde právě jsme měli jako firemní profil na Kumě, a oni to měli právě proto, že korporátní identita jim jako nedovoluje měnit prostě v té kariérní stránce cokoliv, ale zároveň jim povolili mít vedle nějakou landing page, která bude vlastně jako pro ten český tým. Mm-hmm. A skvěle jim to vlastně fungovalo. Kontrola, údržba, GDPR. To jsou ty důvody. Kontrola, údržba, GDPR. Pravděpodobně má nějaký centrální třeba marketingový středisko, který řeší centrálně tady ty věci a chtějí mít všechno jako pod kontrolou, ale pokud teda byla stejně na straně nějaká jiná stránka, tak je to trošku zvláštní, ale to je asi specifický příklad. No, ne, já bych jako chápal tu kontrolu, ale přijde mi, že tady už v tomhle z toho momentu je ta kontrola jako nesmyslná, že mi přijde, že GDPR můžeš nastavit tak, že z jakýkoliv landing pages ti to skáče jako odpovědní tlačítko vlastně do tvýho hiring systému, tím pádem se vlastně jako to máš stejný, protože ty lidi odkazuješ furt do toho a nedokážu to jako nějak představit, že možná to někdo jako nechce prostě řešit, nebo nevím. Každopádně bych udělal nějaký obsahy, který ten inzerát ještě podpořeje a vlastně ho dokreslej. Pokud ty lidi to chtějí vidět, tak se na to podívají. A možná ještě, abychom se vrátili zpátky k těm inzerátům, tak myslím, že se asi shodneme na tom, že inzerát je jedno z vláken, který vlastně ten nábor jako tvoří. Já vím, co jsem chtěl říct, když jsem, jak jsem říkal, že jsem na to zapomněl, protože mě hrozně bavilo, když mi Matěj Matolín vyprávěl, jak vlastně, jaký mají jako life cycle kandidáta, jak dlouho vlastně s ním jako fungujou v STRV a že to trvá prostě rok a půl, prostě než třeba jako někoho nahéru, koho opravdu chtějí, protože to jsou prostě, oni měli specifický role tím, že pracovali prostě pro americký startupy. Uh-huh. A hrozně se mi líbilo, že pro ně jako fungovali a měli pro ně připravený něco jako věrnostní program, který mají prostě Alberti a Holdy. I prostě říkají, hele, tady promítáme prostě film, přijď se podívat, máme crossfit trénink ráno, přijď nás navštívit a přidat se, vlastně. Tady máme prostě Silicon Valley Inside konferenci, jako tady máš lístek a přijď. A vlastně pro ně takhle furt jako zvyšovali ten touch prostě s tím kandidátem. Víš, to tohle je reálná práce s talent poolem, jako jak se to má dělat dobře. Jo, to je další téma. To jsme mimochodem odklíčili od toho inzerátu. Takže já to zavřu. Inzeráty shrnujeme. Perex, důležitý. Tam vlastně je řečený všechno. Jo. Odrážky mít ideálně na jednu větu, která se dá dosadit do jakýhokoliv inzerátu, ale trošku do toho dát mindset, jak tu konkrétní roli děláme. Když používáš k tomu nějaký vizuální content, tak ideálně ten tvůj a možná, mně se hrozně líbí, když tam jsou prostě jako videa a fotky, a asi proto mám taky Kokumu, protože mě tenhle ten formát prostě přijde jako skvěle funkční. Kdybyste chtěli inspiraci, tak třeba Heureka Group to dělá krásně, ty inzeráty, co se týče té audiovizuální podoby, abych pochválil taky. Super, aby se pochválil někoho, kdo nemá Kokumu. ale Heureka to dělá si jako super. A ideálně si čekovat inzeráty prostě s nějakým konkrétním člověkem ve firmě, který dělá tu roli, aby jsme prostě věděli, nebát se nějaký kreativy, nebýt ale příliš odlišnej v té tvorbě a moc kreativní, když taková firma není, aby to korelovalo, byli jsme autentický. A nebát se prostě různých formátů. Já ten závěr mám jeden inzerát, který se mi hrozně líbil, a to je to je inzerát do Apple, který nevíme, z jakého je roku, ale jenom ten jako nadpis je úplně skvělej, jako close your windows, open a few doors. A k tomu je logo Apple, tak to mi přišlo jako skvěle kontroverzní, aniž by to v tom vlastně bylo na první dobrou vidět. Tak tohle je Reset, a my se uvidíme společně, Petr Skondrojany s Lukášem Augustinem příštího tématu. Mějte se hezky. Zatím čau.